Lidi za mnou chodí a chtějí, nebo aspoň si myslí, že chtějí vycvičit nebo vychovat svýho psa. Já nabízím něco trošku jiného a to je nalezení cesty k sobě. Myslím si, že to funguje daleko líp zaměřit se na vztah, na soužití se svým psem a na nějaký klid a pohodu, než na samotný výcvik. Výchova podle mě funguje jiným způsobem, než se obvykle prezentuje. Výchova funguje tak, že jak já se chovám, jakou ze mě pes cítí energii, tak podle toho se zařídí i on. Takže pokud chci mít klidnýho, šťastného, vyrovnaného psa, tak předpoklad pro to je, aby ten pes měl klidnýho, šťastného a vyrovnaného páníčka nebo paničku. Na to bych se zaměřil nejvíc a nějaký poskakování kolem pejska, učení se ke mně, k noze, čelem vzad a podobné věci u toho můžou být, ale nemusí být. Já se zaměřuji daleko spíš na instinkty, které mají v sobě psy a jsou to přirozený instinkty, který v sobě ten pes má od narození. Vůbec se nemusí snažit. Vůbec se pes nemusí naučit přivolání. Pes zná přivolání od malička a jenom nevhodným přístupem lidí, kteří nerespektují přirozený instinkty psa, se to odnaučí a potom ty lidi pracují na něčem, na čem by vůbec nemohli pracovat. Nemuseli pracovat. Ztrácí čas zbytečnýma věcma. Mohli by se věnovat radosti, mohli by se věnovat užívání si se psem, užívání si života, užívání čehokoliv a lidi učí psa přivolání, lidi učí psa poslušnost. To jsou věci, které se učit nemusí, když člověk ví jenom trošku jak na to a když nekazí přírodě to, co sama naplánovala a když se zaměří spíš na tu radost, na pohodu a na klid, než na samotný výcvik. Když za mnou lidi přijdou a říkají, to je pěkný, co říkáte, ale my bychom rádi, aby ten pejsek uměl ke mně, k noze a ostatní povely, protože přece jenom budeme dělat zkoušky, tak jestli nás i tady to můžete naučit, samozřejmě můžu, ale to jsou věci, kterým budeme věnovat řádově minuty. Několik málo minut a potom, když to ten pejsek se naučí a jsou to jednoduché věci, které když se dělají správným způsobem, tak se naučí opravdu hodně rychle, potom se budeme věnovat tomu důležitému, tomu zásadnímu, na co se prakticky všude zapomíná. A to je ta energie, to je vzájemná energie, a to je ten vztah s tím psem a to je to, aby mě to bavilo, aby psa to bavilo a aby v tom byla ta atmosféra a ta energie a aby jsme si mohli soustředit na život a ne na nikdy nekončící výchovu nebo výcvik psa. Je to unavující, je to zbytečný a je to přežitek nějakých komunistických nebo 50., 60., 70., 80. let, kdy většina těch věcí, kterými se ještě pořád dneska učíme, je převzatý z výchovy policejních psů anebo psů určených k obraně vlasti, to znamená k armádních psů a často už dneska zapomínáme vlastně, co byl pravý účel toho, kterýho povelu. Sám trošičku rezignuju na nějakou preciznost u psa, aby precizně, když po něm něco chci, aby to udělal na milimetr přesně. Obrazně řečeno, když řeknu k noze, tak je mi jedno, jestli ten pejsek se postaví o 10 cm jinak, o 10 cm na jednu stranu, o 10 cm na druhou stranu. Mě zajímá v tu chvíli, jestli ten pejsek za mnou přijde. Protože jestli pejska na nějakým ohraničeném prostoru naučím chodit k noze, naučím ho přivolání, naučím ho lehni, tak to má smysl jenom v tom okamžiku, když budeme venku, ten pejsek uvidí zajíce a stejným způsobem zareaguje, i když tam bude ten zajíc, i když tam bude jiný pes, i když tam bude člověk, i když tam bude auto nebo cokoliv, s čím má problém, když uvidí kočku, tak to musí zafungovat stejně. A pokud to nefunguje stejně, tak je to jasný signál, že je něco špatně a že bychom měli změnit přístup. A čím rychlejš ten přístup změníme, tak tím rychlejš nastane ta situace. A já věřím a sám učím rychlý postupy.
jak to udělat rychle, aby jsme se v tom nemuseli plácat rok. OK, budeme trpělivě docházet, rok na tom budeme pracovat a za rok si řekneme, jak jsme se zlepšili. O 5%, super. Ne. Já chci nejenom zlepšení 5%, já chci zlepšení 100% a chci to vidět hned, to zlepšení. A myslím si, že rychlé výsledky fungují často jenom proto, že jsou rychlí. To znamená, že něco, když uděláme rychle a když chceme rychlej výsledek, tak to často funguje jenom kvůli tomu, že to bylo udělané rychle. Dobrá analogie je, když dítě se dotkne kamen. Dotkne se, spálí, okamžitě ví, okamžitě má v té hlavě uložený, že příště nikdy už se těch kamen nedotkne. A když dítě budeme chránit do 4 let, budeme dělat ohrádky okolo kamen, aby se pro boha náhodou nepopálilo, tak ve 4 letech, když si řekneme, aha, už to dítě je dostatečně vyzrálý a dostatečně chytrý, odstraníme tu ohrádku, to dítě se v těch 4 letech popálí a v tom okamžiku, kdy se dotkne poprvé těch kamen, tak jim je to těm dětem absolutně jasný. V okamžiku, v půl sekundě. A stejně tak je to s těma psama. To, co se učí měsíce a měsíce, jde naučit během několika minut. Stačí změna přístupu a ten pes se přizpůsobí novým pravidlům. Jenom člověk musí si nastavit ty pravidla. A vlastně to je to, na co já se zaměřuju.